Martin Sazeček je zástupcem obchodního ředitele společnosti KB Block System. Martine, hezký den. Dobrý den. Tady jsme ve vašem království a jak vidím, tak doslova vyrábíte všechno od podlahy až po střechu. Co všechno vyrábí a prodává KB Block System? Tak společnost KB Block System je známá zejména výrobou plotových tvarovek a jejich doplňkami. Co se týče ostatního sortimentu, tak asi na trhu nebude úplně známé to, že například vyrábíme zahradní architekturu, děláme také zámkovou dlažbu, střešní krytinu, prvky opěrných zdí, ale k samotnému oplocení děláme také doplňky ve formě plotových výplní, a to jak plastových, dřevěných, tak i kovaných. A v tom kovaném sortimentu dále doplňujeme tento sortiment o kovanou bránu a branku. A k tomu kompletnímu servisu patří i poradenská služba, že? Ano, přesně tak, je to, jak to říkáte. Martine, jaké máte pro letošní rok novinky? Takže novinky pro letošní rok máme pro stavební veletrh Forarch 2. Jedna je povrchová úprava Suzuka, ta je v podstatě na bázi nástřiku, který má speciální složení na tvarovku Playblock. A druhá novinka je, co vidíte za mnou, tak to je v podstatě nová výška ve tvarovkách Playblock, a to výšky 100 mm. Ta Suzuka opravdu, to je úžasné, to je právě přírodní kámen. No, je to tím, že to má speciální složení, je to speciální pryskyřice, která je na vodní bázi a má tam podíl speciálního kameniva a křemenčitého písku. To znamená, že i ta trvanlivost bude dlouhá. Ano, dodavatel tohoto nástřiku garantuje dlouhou životnost, má to spoustu výhod, jenom si můžu zmínit, tak v podstatě důležité je to, že tam nedochází k oděrkám povrchovým u těch bloků, potom taky dochází nebo nedochází k tomu, že tam nevznikají vápené výkvěty, které jsou u betonového sortimentu velmi známé, a co je taky důležité, tak je tam samozřejmě jakoby velmi nízká nasákavost toho pohledového provedení, a to umožňuje to, že vy tu tvarovku můžete omývat do budoucna. V jakých variantách a barevných provedeních máte obě ty novinky? Takže co se týče povrchové úpravy Suzuka, tak tam je povrchová úprava pouze jedna, ale barevných provedení je 6. Je to bílá, pak je tam žlutá, skořicová, hnědá, černá a růžová. Co se týče nové výšky útvarovek Playblock, teda 100 mm, tak tam je povrchová úprava základním provedení hladká. Uvažujeme, že do budoucna ještě rozšíříme o štípanou a oškrábanou. Takže neustále inovace. Martina, a jak je to s kombinací výšek u toho Playblocku? To je právě to, co je na té novince úplně nejzásadnější, je to, že vlastně umožňuje kombinaci dvou výšek, tudíž vy v podstatě můžete použít tu novou výšku, takže za A použijete jinou povrchovou úpravu, a pro ty odvážnější investory, kteří chtějí mít velmi nepravidelný plot, tak můžou použít i jinou povrchovou úpravu a navíc ještě jiné barevné provedení, což je velmi zajímavé potom. Takže je to taková pěkná kompatibilní stavebnice. Ano. Martine, kde získáme informace o produktech a vůbec o společnosti KB Block System? Takže zásadní informace o produktech společnosti KB Block System získáte na našich webových stránkách, které jsou www.kb-block.cz, a dále samozřejmě na našich obchodních zastoupeních, u našich technických poradců a také u naší sítě našich prodejen, které jsou po celé republice. Tak já vám děkuji za rozhovor. Já si myslím, vážení diváci, že když zvolíte tyto produkty, tak je to kvalitní. To je prostě na beton.